10, začínáme pravá 8, minus bacha. 5, 4, 3, 2, 1, start. Pravá 8, minus bacha, 20, levá 8, minus patinky. 20, horizont rovně, 30, brzda, brzda levá, 9, patinky, 8, patinky. Váže pravá 6, 6, travy. Váže levá 2. 40, pravá 7, travy, bacha. 20, levá 7 pro brzdy, do pravý 7 a plus na hlavní. 80. Věděl z vole. Levá 2. 100. Levá 1 a 80, pravá 2 a 40 pro brzdy, pravá 8 travy. 40. Levá 2 a 50, pravá 2 a travy, váže levá 2, 40, levá 2 minus OK, 2, 50, levá 2 zůstaň, 30 pro brzdi, pravá 6 plus 2, 70, levá 1, 2 OK, 80, klevu brzda, pravá 6 minus C, kat moc, to je tak, jak jsem o ní mluvil. Yep. Stop pravu. Brzda, levá 8 travy bacha, hned pravá 7 patinky, do levý 7 minus kat bacha. 150. Brzda, levá 6 a pro brzdi, do pravý 6 minus a. Brzda, levá 6 a pro brzdi, do pravý 6 minus a. 60, klevu brzda. Pravá 7, 7 přes horizont patinky, 70. Levá 2 přes hlavní brzda, váž levá 10 kat. Bacha. Do pravý 8 na hlavní. 80. Pravá 2 a 50. Levá 1, 2, 1 přes horizont, skočí moc. 2 travy. 40. Pravá 3 minus C, 100 oči, pravá 1, 2 brzda, váže levá 30 pro brzdi, 30, pravá 8, kat moc, bacha na ní. 70, klevu, pravá 2 OK, 50, pravá 2 OK znovu, 50, pravá 2 A pro brzdi, váže 7 plus. Váže, levá 7, plus drž, 30, horizont k pravu a 30 pro brzdi, levá 8 patinky, 60, pravá 1 a do levý 1 a 30 horizont, pravá 1, váže, levá 1, 1, 100 k pravu a bude levá 3 plus patinky, váže, pravá 1 přes horizont a 100, zase pravá 1, horizont, levá 1 a u domu, 60 k pravu, levá 2, 3, minus patinky. Váže pravá 3 patinky, 3 patinky, 70, brzda, brzda, pravá 6, minus odbož patinky. Teď 60 k levu a bude brzda, pravá 8, minus za strom. 30, pravá 1 a bacha, 40, levá 2, 8 a 40, levá 2 a 30, pravá 1, 6 plus kat. Váže levá 2, 50, pravá 1, 2 pro brzdi, váže levá 4 minus C, patinky, 100 k levu, pravá 1 a 60, brzda, pravá 6 minus travy. 50, horizont k pravu a 40, levá 2, 6, mínus zapatník travy, 100, je tam levá 1 a 150 a bude brzda, brzda, dřív, levá 6 a pro brzdi hned, pravá 10, odboj zapatník, bacha na ní. A 200 přes horizont oči. Teď přijde to tvoje místečko. Jo, jo.
A máme tam levá 5C travy, 50, pravá 3 minus. A 50. A bude brzda, brzda, pravá 8 patinky. No vidíš, jak to jde. 100 oči. A bude brzda, levá 7 pluskat, moc odboč, už tady, jo? Jo, jo. 150. K pravu. A je tam levá 1A, váže horizont. 40, levá 2A, probrzdí, 30, levá 6, zapatník C, váže 6C, váže pravá 6, minus C. A 100. Pravá 2A, a ještě 100. Pravá 1A, cíl 200. Dobré. Já ti děkuji, pane. Jsem to trochu čistějíc, no. No, dobrý to bylo.